Jenom na něj jenom namířím z auta a pohrazím, aby nemusel nic robit. Měrím, jeď k němu. Co? Jeď k němu. Počívej, má motorkár, vidíš tu zbraň? No. Jeď. Počúvaj, pojď rovno, tak, pojď rovno, hezky. Pojď do nějaké uličky. Pojďme dopredu, brácho, pojďme dopredu ještě trošku. A teraz pojďme na parkovisko, ako keby sme sa, brácho, poznali, tak normálně si k nám sadneš jako kamarád, dobre? OK. Tu zabrž doprava. Nebudeš zvedat ruce, nic. Koukám, že máš eso, ale za uchom. Teda pred uchom. No, to je jediné. A nějaké oko, na krku, to má vidí? Všemohoucí? Dobre, tak mi teraz z místa řekni očenáš, dělej. Očenáš, to vyznajeme se, posvěcáme na tvoje pryť královstvo, tvoje buď vola tvoje, jako v nebi, tak i na zemi, pryť, dělej nevím. Musíš dokončit, rychle. Chlieb náš každodenní daj nám dnes, a odpust nám naše viny, jako my odpušťáme své viny. Áno, správně, amen. Neved nás do pokušenia, ale tak, to, amen. No nič, viděl bych to na banku. Tak já pojdu vnitra. Klikni si tu na tě, hezky vidí. Já se jdem kuknu, jestli s tím jsme schopni něco udělat. Počkej. Vem tu ženskou dozadu a ti to jde otvorit. Ona má už přístupy tak. Počkej, má ty kvavy na potutu, prejdi. Dobře, pojď. Ty, to má Shelby do Shelby. Hola. Je tady zdár, chlapi. Ty krávo, to má Shelby. No tak to je v p***i, chlapi. Vydrž ještě, my tady musíme z prievodca tady máme, který nám musí otvorit safe. Počkej, už nám tam ženská otevírá ten safe, tak to bude chvilku trvat, ale máme tu na nějakého, že civilistu, víš? Jakože se voláš? Angelo Kanten, tak opýtaj se ho. Angelo, si v pohodě, slyšíme se. Ano, jsem v pohodě. Paráda, výborně. Dobré, já to jdem čeknout, vem si klidně projednávat něco, chceš. Já to jdem čeknout, co jste vybrali. Jsou zaměřený na tuhle banku, no to je asi nějak... Počkej, vysvětli tady Tomasovi, že není v roce 1920 kód, ale že je rok 2023, tak ať si uvědomí, co říká. Nějaký cigánský gangy, jenom čo oni tam mali, mě nezajímají. Viděl jsem ten seriál. Počkej, teda skešujem back, dobré, počítáme, kolik z toho máme. Ok, takže potom tak nějak... Si budem pokračovat. A zařiť, aby nepršalo. Ne, má, prostě zařiť, prostě, já nevím, tak... Já se bojím, že přijde bouřka spíš, no, ale nalezlatí, jako ne, to by se mi páčilo. No, to by se měl. Tam byl, hej, hromý blesky by mohli, teraz vidím, jak na Havaji, ale toto. Brácho, 17 000. To je to decent, či? Pohodička, no. Ukáž, kukně tam, či to je tam dva, ja? No jo, už ho vidím. Jeden černok, dredatý, druhý bílý, jak stěna. No počúvaj, brácho, máme iba jednu podmienku, však vlastně ani viac nemôžeme, ne? Popravde. Kurva, dojela nějaký velký auto. Počúvaj. Všetky auta, brácho, čo sú na pravej strane, to znamená všetko, čo je na, odo mňa po pravej strane, brácho, či už až pri Marabunte, alebo kde v p***, pôjde na ľavú stranu. Všetky auta a všetky, aby som, yes, a všetky, aby som ich videl tam vzadu. Tam vzadu, aby boli až úplne. A úplne jednoduchý, je úplne jednoduchý. Napočítal som tady 3 auta napravo, takže tyhle všetky 3 auta budú tam nalevo. Subscribe, nech sa darí. Počkaj, raz, dva, tri. 4 tu sú. Tak 4, dobrý. A ať prejdou tady okolo nás. Jo, všetky tu projdu okolo a jdu až do. Chlapi, pojedou 3 auta, protože 4. je moje tady, jo, já jsem tady sám v tomhle. No. Jako můžu tam projet, jako můžu to auto odparkovat tam, ale jo, jakoby je moje. Takže tady to auto, co vidíte, tady to velký, ta kráva. Jo, ono to stejně nejede, ono to za váma nepojede, jo. Že či chceš vidět, že by tu byla všade kruh, že keď mi nehodíš tu brokovnici do kufru. Samozřejmě to nechci, no, tak hoď mi ho do kufru. Bohužel brokovnici vám jako nedám, samozřejmě, že. Bracho, Angelo, či jak sa voláš? Počul si, bracho, ty asi zomreš. To ne. Nedá brokovnici. Normálne ne, brokovnici, ktorí tam majú stovky, tak nedajú za teba, povedz ty. To sa ti breče, brečka. Trochu. Počúvaj, slyšel si? Že, ja ti nerozumiem. Kurva, nerozumiem, ale on ťa je rasista. Však hej. A to som ešte nezačal akože spikovať, bro. Skús. Yes. No však, počkaj, kto ide. Vidíš teraz, Brixton. What's up, my man? Tak, jak sme to vybavili teda. What? Jo, oni to asi nepochopili a neprojeli kolem vás, jak jsem se tak všimnul, jako. Yes, man. No, tak to není dobrý. They're so stupid, you know? Yes, I really want it. They're so stupid, yeah. Okay. And give me the shotgun, because I will shoot him in the head, you know, and yeah. It will be not good. What? What are you trying to do, man? What are you trying? You're fucking white man, man. What are you doing, man? Jako, zase domnívám asi jeden, se budeme bavit. No, říkáš. Že ne, mu nerozumíš, tak na to je mluví normálně, tak jako...
Já jako spíš jsem nerozuměl té kvalitě hlasu, jako když tady mluvíte přes masku a přes dveře, jo. Dobré, brácho, počkej, hoď už mi tu brokovnicu, čemu mám ho z brokovnice, do hlavy. Brokovnice je tohle jste jeden požadavek, který jsme splnili, auto tady nejsou na téhle straně. A to je jeden požadavek. No, jste splnili, řeklo se, že projedou okolo nás a neprojeli, takže držte tam shotgunu. Triky tady zkušajou. Triky. Já se cítím, nějaký pohádce, vole. Kurva, o Harry Potterovým tady, z hulku, co chodí tady, vole, šantár. Dej mi ještě nějaký hlášky, vole, úplně v bykolejíš. A já se bojím, no, jako můžem, ale ne, že bojím něco zlé, man. To nevadí, tak jako chápej slang. Chlape, co teda teď požadáte? Jo, me? Nič, to už nie je požadavka, to je furt ta jistá, ta prvá, you know, my man? The first one, you know? First one. Yes, man, we fucking we are trying our best. See the guys in the cars, you know, in the PD cars with the rambars, you know, my man? Going here, and we see them, and they are going to the left side, you know, man? Left, kurva pred tebou, vole. Forehead, čelo, you know? In front of you, vole. Right to the left, okay? Nic, on taky mluví černoským slangem, vole. Co si ještě bude hrát, prajer? Tu p***e. Čo robíš, jak bude gumy? Podle mě jsme se asi nepochopili, to není o tom, aby jsme tady měli přehlídku, jak na nějakým veletrhu. Nám šlo o to, aby tady nestali za rohom, vole. A prečo zašel dole teraz? Dobrý, no, počúvaj, jenom si objasním, takže si splnil to, že napravo iba jedno tvoje auto si? No samozřejmě. Tak dobré, tak já pojdem a keď se v križovatke uvidím, že napravo někdo stojí, tak se vrátím a tohle zabijem. Dobrý, můžeme jíst. Ne. Nestihnu. Já bych vybehl. Vybehneme, ne? Jestli střelí, tak zastřelím toho, rukujeme. Jsme ready, jdeme. Tak jo, tak běžte. Abrahám se měřit, no. Pojď. Dívej ho. A je tam, rovno, je tam. Rovno, úplně. No nic, já jdu zpátky, či ho máme zastřelit, nebo jako? Ne, utěkaj. Tu pci, podobně, jdeš do... Dobré, ale dojdeme, příště mám pěkný, no má vystříneme, všechny. Ten bude průser, ten za nami. Ten tam sedí v solo v autě velmi rychle. No, na této dělnici to bude kruté, tu nás se buď rozjedeme. To ne, budeme iba točit. Jdeme proti směr trochu, polátáme. Nice. Mám bacha teraz, že vidím nás nějaké město, jim to dobré je. Kde vidíš, jo? Ví, co dělá. Robí. Ten je úplně retardovaný, ještě do sebe nabůhají. Nabůhají do sebe, skurci. No, to nebude dobrý nápad. Tu najedině, že to budeš sekat teraz do protismerov a sa vyjebí možno. Pome normálně je hore, jako keby na 5.0-2.0 smer. No, jedno auto. Jako protože máme 33% paliva, že ještě jako máme čas. Dokud vodně začnou dělat s***ky, tak my můžeme čekat, víš? Podoleva. Zrazili ho? Ne. Víš, co třeba zrobit? Počúvaj, teraz sa musíme nejak otočiť, vojsť do toho tunela, rýchlo nastúpiť do miestného brácho a ísť pred miestom 70. Jako chtělo by to vypadat jenom tohle jedno auto, aby se rozjelo a tý helině už nějak ujedeme v mostě, že tam necháme to auto prostě. My už se nepotřebujeme vypadat těsně před městem a v městě už ji ujedeme té helině. Alebo pome prostě fakt teda narychlo do toho mostu, tome je to obi celé, cez dělnicu. Yes, a je tam k mostu, tam on přijede. A to jedno auto a sedmeme místní, yes. A tohle tam necháme? Yes. To tě... A to je pištěz. Já pak dojdu, že mi ukradli auto zrovna někdo. Jo. A do jakého tunelu chcete jíst? Normálně to je po dálnici, jak je ten tunel. Do lava? Choď úplně, jo, do paleta, choď. Ale to je proti směru ten tunel. Normálně, normálně. Nic, hele, zkusíme to, když tam nebude tady v tom mostu, co je před náma, žádný policejní, tak prostě vystřílíme tady toho k***a. A oni nemůžu vědět, v jakom autě sedíme, chápeš? Yes. A zaparkuj to nějak tak, že nás neramně. Bacha. No my vystupujeme, mají. Ale my jsme nějaký auto pro... Neho. Bacha. Ty krávo, no. Pojď, kurvene. Dělej, sedaj. Jdeme, pojď. Sedaj. Pojď. Sedaj. Au, ty k***t. Sedaj. Dělej. Jeď. Pachy dole.
Masky, masky. To mi nevykládáš, že tohle vyjde, kámo. To mi nevykládáš, že to vyjde. Ticho, ticho. Chod 70, normálne, ako miestny. Ja som takisto, ale chlapci, ja mám celú noudu. No. Ty krávo, počúvaj, tohle je posledná taktika, ktorú by som myslel, že vyjde. Prisahám Bohu. Počúvaj, horšie je to auto, no ty nejak budete musieť pošefovať ale toho ukradnutie. Nič, to sa zrobí. Takhledu, to už sme řešili kolikrát. Čuf, ale ten, ale on to urobil dobre ten šantár, moc z toho hrozne ďaleko. Ja som vystúpil, ale vidím, že 100 metrov vzadu nejde v kurve. Ja som bejel dopredu trocha. Ukážky slyším. Čeť. To sú asi... To je asi... My man, I'm so high, you know. A teraz ram. A teď zjistíš, že dobře, to je šantár v hasičskom, aby ťa ramnul. Bum. Počujem, tam zastavujete, tam bude nejaký ten. Čo tu je, ty k***? Tak to sú nejči. Tak tu nám nebudeme tady zrekať sa, ja neviem. Asi ne, no, asi ne, kámo.